Ne, tady bude močař a tady bude lava a tady bude... Ta lava je tady, Štěpánku, ale... Ne, víš ne. Co, a ty by si měl malovat třeba travičku dole zase, přece jenom to pak někdo bude mít třeba na zdi. Tak teď maluje Štěpán Matonoha. To bych nedělal. Tak ho hlídej, mami. No, i děti se toho trošku bály a... Ne? Nebude vidět ta Šťupka. Děláš blbost, Ciane. Jak to mám dělat? Strašně tmavej ten má vnitřek, ten cylindr. Tak to je černě, to Šťupku. Ne, udělej ho světlejc, je to blbý. Zdá, ty to vůbec není poznat, že to je... Můžu ti tam šáhnout, dej tam víc běloby nebo něčeho, aby ten vnitřek, je to blbý, fakt. To nebo to bude slitej. Mami, můžu dělat tady tu čáru hnědě? Můžeš. Tak a Štěpánek je naštvaný, že nemaluje, takže my musíme... Štěpánko, vem si židičku a pojď sem takhle ke mně a budeš malovat tady travičku, jo? Proč jsi uražený? Teď se nemusíš urážet. Štěpánku, a kde chceš malovat? Štěpánku. Chci malovat tady. Chci nám načučel teďka. Mami, já bych to neudělala. Já radši bych to jako nedělala s tím Štěpánem. Já chci malovat. Já si myslím, že máš tenkej štěpec hrozně na ten... Tak nemůžu malovat. Ty nemáš štětec? Ne. Tak ti ho dáme. Riskneme to. Ne. Ta má... No. Co on je volče? Sára má dyni. Ty jsi si rozhodla, že jdeš do dyni. Já tady malovat. Pojď ze židní, takhle. Tak. Já tady nemůžu malovat. Stoupni si nahoru, ať se vidět. Místo. Tak. Ne, tady je úžasný místo. Ne, já jsem si říkal, že jo. Se mě dáš vodu a budu Jan malovat šál. Tak a uděláme tady zelenou travičku, jo? Vem si štětec. Bašane! To je strašně důležitý. Teďka budeš hrozně důležitý, jo? Vem si štětec. Dá, podrž, jo? Když nechce. Jo, ještě. Tak vidíš to, proč se nevezmeš ten tak štětéče? Já si malý. Tak, tam dám ještě takhle tmavě zelenou dáme, jo? Abys to měl. A na moci. Ještě. To je jako, děti nesmíme odbejt. To... Ne, počkej. Ježiš, mami! Už dál ne, Štěpo, tady dole. Už dál ne, tady dole, tady, ten rok. No. Dej mu papír. Tam jsou sešity. Štěpánku, já ti dám nějakou žvejkačku asi. Co? Vezmi si žvejkačku. Ale já ti malovat na to. No jo. Cihla symbolizuje hlavně slovo domov, jo? Že tak jako, když se řekne cihla, tak já okamžitě si představuji hlavně ta klasická červená, jak já si stavím domeček nebo někdo jiný. A tak to pod tím vidím, takže si myslím, že to je úžasná symbolika tady v tom, že opravdu na ty cihly se maluje a píše a ty cihly se kupujou. Takže neřekne se jenom cihla, že by viděla cihlu, ale opravdu v tom vidím domeček a domov a tak nějakou budoucnost.